Takže já jsem Ondra a vítám vás u dalšího dílu z naší série v Minecraftu. A opět jsem tady u mě doma. A tady jste si mohli ovšimnout něčeho, co neznáte. Já sám jsem to ještě v životě neviděl. Je tady napsáno zákaz vstupu, dokud nenatáčíš. Natáčím. Takže se tam půjdem podívat. Tak. Čau Ondro, viděl jsem tvůj díl Minecraftu. To, že si mě dnes dost naštval, sobota 5.12. netuším, tak jsem si řekla, že ti trochu pomůžu, konkrétně myslím to, jak jsi uhořel. Znáš něco malinkého, snad ti to pomůže, využij to dobře a taky se předem zdravím do toho videa, v tom vedušeš. Nelly s malým N, velkým E, malým L, velkým EL a malým I. OK, otevři prosím videu, splňujem. Odkopat. Tak. A hele, se, co pak to mám vajíčka? Ruchu a slepičku. Okay. Tak já ti tímto Nelly děkuji. Dneska ti možná ještě poděkuji venku, jestli na to nezapomenu. Je budu ruchu a slepičku. Asi jo, že? Tak počkej, tak my to uděláme. Tak jakože provizorně zatím. Tak a uděláme to tak, tak. Tak, OK, tady nám to zase nevyšlo, nějaké bloky u sebe nemám. Jsem sandstone, jak to nějak vypadá. A jdem si tam zkusit hodit slepičku. Ne, tak slepička prej se nekoná. Takže já se pobalím a jdeme na hlavní náplň dnešního videa. OK, já už jsem tady v dolech u nás, jak můžete vidět. A potřebuju natěžit nějaký základní surovin, takže myslím, že irony bohatě postačí, hele. To jenom dám do druhé ruky. Tak a nějak to tady potěžíme. Takže si užijte timelapse a jakmile něco jivka, tak timelapse prý se nekoná, hele, irony. Takže poprosím, nerad bych jako uhořel znova. Co víme, že mi jde dobře, že? OK, další irony. A teda si potěžím maximálně tady tyto a budu zase těžit dál. Ježíš Maria. Nechci radši pokoušet štěstí, takže jdeme jinam. Já fakt teďka, jak jsem umřel jako v tom minulém díle, tak já teďka jako se jako tady o sebe jako v tom Minecraftu fakt jako bojím. Protože já jsem měl jediný štěstí, že jsem si do netru nebral tomu diamantový krumpáč. Protože to by byl úplně nahraný. OK, tady to asi ukončíme už. A půjdeme teďka potěžit něco na povrch zemský. Jsem měl zeměpis dneska, tak dělám chytrý jogi, tak. Tak tady to je ta naše všemi známá vesnice. A zde. Čau Lojze. Čau, kde seš Pepo? Čau Pepo. Čau Franto. Čau Jirko. Nazdav Edvarde. Tak. Jsme tak prošli vesničku. Aha. Čau Číčo. Nemusíš před mnou utíkat v pohodě. Jak se ochočí kočka? Rybou, že? Penemon. A doma bych měl mít dál to jedno. Jako nejlepší bylo asi narazit přímo na tu pevnost. Tu pískovou víme, kterou myslím, že? Ovšem, jako nějaké oázy aktuálně. Ještě napíše Minecraft, kde jsme? My jsme... Desert, OK. Tak Minecraft nerozlišuje oázy. Tak, to už by něco mohlo být, ne? Třeba, že by se poštěstilo. Ale, vesnička, nástar. It was at this moment that he knew. He fucked up. OK, nic se nestalo. Berme to jako příležitost k tomu si poděžit další irony.
na sugarcane, kdyby se náhodou někdy hodiny na pěstování. Že? Známe to. Co velká vesnička, ty brďo. To je jak velká vesnička? A hned tady v první domečku česta. V kterém není vůbec nic, ale... S tím uděláme, to úplně všechno tady zničíme. Jako z interiéru. A ty postele se mohl nechat, no ale... OK. Čau, vaši. Hezky se na moje postele. Čau. Kovárna? Ne? Ty kartografer? OK. Podle, počkej tam. Chce mít peníze. To je dobrý. Double house? To co je tam za velé hory? Počkejte. To si zvýším render distance. Ty pytle. OK. Je kočička. Čau, čičí. OK, beru. Brewing sand, kdyby náhodou někdy, že? Do budoucna. A já fakt asi přemýšlím, že si udělám normálně. Ty tu děláš co? Tak. Já si fakt normálně přemýšlím, že si udělám... Si ochočím kočičku. Protože jako... Kočička je strašně super zvířátko, je takový roztomilá. Co? Je taková roztomilá. Číča. Díky. Ty kočičky jsou tak roztomilý, jak to tak krásně mňoukají. Já si budu muset ochočit kočičku. Napište mi do komentářů, jestli se mám ochočit kočičku. V příštích dílech. Neříkám, že to bude hned. Ale jednou určitě. Co vy tady pěstujete? To chci taky. Humus. K čemu mi to je ten humus? A to ukradu z vedlejší vesnice. Mám to tu nechám. Mám tu aspoň něco nechám. Tak já vám děkuji za návštěvu, hoši. Mějte se, vidíme se příště. Se najím, zůstanu chvíli stát. Zregeneruju se. A vynazím na cestu domů, kterou vám dám do timelapsu. Vám děkuji za sledování tohoto poměrně krátkého dílu. Taková spíš taková oddychová rychlovka. Prostě něco, co si pustíte při snídani, když jdete do školy. Jo, asi takhle bych to popsal. Ten dnešek. Já vám děkuji. Něco jsme si nazbírali. Už se mi tam myslím, že i vypekly ty irony. Ještě ne. Aha. Co dlouho trvá. Nevadí. Já se tady nechám ještě vypékat a uvidíme se v příštím díle. Jo, připomeňte mi prosím tu kočičku někdy. Čau.